Ahoj děti, strana nadepsaná k 4 je zakončena třetím cvičením. Jak zní zadání tohoto cvičení? Přečti a napiš. Číst budeme. Hmm, dosti dlouhý článek. To bych chtělo připravit. Takže si to připravíme tímto způsobem číst budeme všichni a nahlas. Na začátku věty se pořádně nadechneme, aby nám dech vydržel až do konce věty k tyčce, kde vypustíme vzduch, čili klesneme hlasem. Takže nádech. Kájova máma je nemocná. nádech. Pije čaj a má léky. A pozor, mé oči prohlíží větu a tady vidím předložku se slovem za babičkou, jo? Takže čteme celou větu. Táta jel za babičkou. A pozor, další, to budeme číst také dohromady, do obchodu. Tak celou větu. Kája musí do obchodu. A ještě další, u školy. Obchod je u školy. Pozor. Kája nese domů salám. Trošku si přidechneme. Veku, kávu, vodu a čtyři pomeranče i tři citróny. Tak to byla dlouhá věta a tady bychom mohli znovu od začátku, ale to už nechám na vás, protože vy si přerušíte video, článek si ještě přečtete, nezapomeňte tady ještě dopsat, co tam chybí v té větě, no a potom se vrátíte, přečteme to ještě jednou společně, a pustíme se ještě do dvou interaktivních cvičení. Držím vám palce, ať se vám daří. Tak, výborně. Já si tady ještě před tím čtením označím ty předložky u babičky do obchodu, u školy. Tak, že bychom to měli trošku zvětšit, abyste to víc viděli, tak jo, tak to trošku zvětšíme. Dobře, jedeme. Čteme nádech a pozor, uteček. Ano, vydechneme, klesneme hlasem. Tak tady je ta věta hodně dlouhá, takže tady si přidechneme někde. Tak čteme. Kájova máma je nemocná. Pije čaj a má léky. Táta jel za babičkou. Kája musí do obchodu. Obchod je u školy. Kája nese domů salám, veku, kávu, vodu a čtyři pomeranče i tři citrony. Přečetli jsme znovu celý článek. No a teďka ještě tady to doplnění. Pije čaj a má. Která věta vám pomohla? Ano, tady ta. A co má? Toto slovo chybělo. Léky. Takže nadiktujte mi slovo léky po písmenech. Dál? Aha, ještě? A jaké? Jo, podívej se, když nevíš. Tvrdé. A tečka na konci věty. Dobře, tak ještě zkontrolujeme. Já si myslím, že ale tohle je správně, má léky. No a sliboval jsem ještě interaktivní cvičení. Procvičíme, co si pamatujete z článku. Tak, přečtěte. Je to pravda, nebo to není pravda? Není to pravda. Kája nenese jen salám, tam je toho ještě víc. Veku, kávu, vodu, čtyři pomeranče, tři citrony. Mhm. Ano, to pravda je. Kájova máma je nemocná v tom článku. I toto je pravda. Pije čaj a má léky. Tak, ještě si to pořádně přečti. Je to pravda. Není, je tam to pivo, pivo žádné nekupoval, to by dětem neprodali a nesmí to prodat dětem. To také není pravda. No, maminka je nemocná, tatínek je za babičkou, jí pomoc, takže ne, že nemusí, musí nakoupit. Ano, tuhle starost převzal Kája na sebe. Zodpovědný chlapec. Tak, Agátka nás chválí. A teďka ještě poslouchejte, co si připravil kolega. Obchod je u školy. Ano, obchod je u školy v tom článku. Kájova máma je nemocná. Také je to pravda. Kája musí do obchodu. Ano, tohle je pravda, musí do obchodu. Kája nese domů rohlík a jablko. Tak tohle není pravda, ten nákup je daleko, daleko rozsáhlejší a Agátka nás chválí po druhé, takže gratuluji, že si z článku hodně pamatujete a teď mě napadlo, co kdybyste ještě namalovali celý kájův nákup. Dejte se do práce.